častou otázkou v poradně je, jak poznám ty správné kontrakce. Již před porodem se hlásí takzvané nepravé kontrakce po slíčci. Ty zpravidla trvají kratší dobu a velmi dobře se dají utlumit terapií ve vodě, ve vaně, ve sprše. Ty pravé kontrakce, když nastoupí, jsou pravidelné. Kontrakce trvá minimálně 45 vteřin. Při té kontrakci je tvrdé celé bříško. Ta kontrakce ustoupí, bříško je měkké a další kontrakce nastupuje v pravidelných 5-3 minutových intervalech. Pakliže tyto kontrakce už trvají déle než hodinu, jde skutečně o pravé kontrakce a ne o poslíčky.